co jste měli dneska k snídani? Já jsem neměl nic, protože já nesnídám. Já jsem se dneska výjimečně udělal vajíčka. Nějaký vietnamský jídlo s karbonátkem. Co si obvykle dáváte v kavárně? Pivo. Jaká je vaše oblíbená kavárna? Pravda. Rádi malujete? Nejvíc. Maluju rád, ale není to dobrý. Rádi kreslíte? To jsme se nabili. Do Photoshopu, ty. Na Velikonoce. Co máte za rozdílnou práci? Velikonoce práce je třeba hoňku. Moje primární práce teďka je najít si práci, takže. Já mám taky asi jako e-maily a tak. Já mám taky e-mailový účet. Mikion@seznam.cz. Co chystáte z Flexy? Tak výročí. Revizi. Vždycky se výročí oslaví podle mě jako místě vzniku, což je kavárna Liberal. Ale co to vlastně Flexy je? Agentura, rodina, spolek, přátel. My jsme jako směs pražských producentů, no, DJů. A máme se rádi. A máme se rádi. Vždycky to teda dopadne šíleně. Ale to je to, co nás jako drží pohromadě. Ale vymysleli jsme moudro, jakože když se ráno nestydíš, tak to nebyla dobrá párty. Přesně. Primárně naše práce v tom, prostě družit se s lidmi. Jak jste se dozvěděli o festivalu kavárny naživo? To jsem se od vás. To jsem se dozvěděl já. A Mikuláš to dozvěděl od vás. Já jsem se dozvěděl od vás. Já jsem, on se to dozvěděl ode mě. Od někoho. Ode mě. No jo? Mikuláši hraješ. Mikuláši hraješ. Na ně. Třetího čtvrtý, kdyby to náhodou někdo. Čtvrtý. Na co bych se vás měl zeptat? Jaký máte nejradši pivo? Jaké máte nejradši pivo? Když jde o pivo jako od Větnamce na ulici, tak si vždycky kupuju Kozla. Já Braník. Já Brán. Přesně, Brána v plechu. Co je váš největší úspěch? Já to asi, že jsem se dneska ráno probudil. Že jsem se probudil v těch Panřimovech, protože chci říct. Vlastně jeho největší životní úspěch, že jsem pil 33 piv, no, jako to je prostě fakt největší ečí. To bude asi jako úspěšný složení praktický kuchařský zkoušky. Já chápeš to, jako ty tam přijdeš udělat 300 porcí kuře na paprici. Ty jim řekneš, teď tam dám zásmažku, že jo, podle receptovní. Ne, a vylou tam kýbl mouky s vodou. Jo? Bude spokojený. Kde se vidíte za 10 let? Já se vidím tak, že bych chtěl být spokojený pán. A viděl bych se za 10 let jako po světě. Fakt asi jako nechci zůstat na jednom místě. Vidím než 2 roky. Jak si myslíte, že se balí holky v kavárně? Co tohle teďka zažili jako docela zajímavýho kluka? To je jako befra. A to byl kluk, který mohl být třeba 17, 18. A měl kvádro, jako taky tak šandy a viděl jako naši kamarádku za barem Aničku Leskovcovou. V ten moment jako jsem tak jako zaschodil oči, on se jako prohrál takhle tu patku. Pak se opřel, vytáhl bílou rukavičku, chytnul svoji fajfku, zapálil a začal něco povídat o knížkách. Že by je tady měl asi pravděpodobně začít číst. A to se ho hrozně super. Si myslím, že takhle ne, ale jak jo? Musíš mít dobrý hadry. A tak třeba můžete říct příklad, jak jste balili holky na speed dating. Ano, tam jste se třeba předvedli po roky na speedu, tyjo. Tam zase měl depku asi hodinu, ale pak si dal do pohody. Dal jsem si pivo, bylo to lepší. Asi bych si doma vzal ledvinku určitě, protože na to se teďka pejde docela dobře tahají holky. Ledvinku a v ní hodně peněz. Jak k ní půjdu a budu také na tom mít zaseklý to tričko, takže bude vidět trošku pupíku. Aby jako viděla, že mi teda dorostly ty chlupy. Stačí sedět jako v kavárně a být jako hustej, psát něco na komputeru a prostě jenom tak občas hodit nějaký letmý pohled jako a podívat se, jestli ty holky mají zaražený to oko, tak on se jako dostane. Já se ráda něco přiučím. Tak to je tvrdý tohle. Co by platilo na vás? Už takový, když prostě to vzal nějaká bavčí a řekne čau, pojď se kamarádi, tak já asi jako uteču, že pačku. Se prostě kamarádi nechce, že jo. Asi, aby byla otevřená konverzace, jako nějaký inteligentní. Ale nejdřív se ti musí líbit, když chci. Tak samozřejmě nemůže mít 130 kilo, že jo. Ale to přece není o tom. Že ona čte úplně super knížko M1, ty vole, že máme každý oko jinam. Tak jako podíváš se na ten Instagram, co zrovna jako tam fečí. To jako, si včera vyfotila delfína, mega dobrá. A vezmeš si delfíní legíny, jsi jako dobrý, že jo. Jo, tak jsem o životě vůbec nepřijde. Co si představíte pod pojmem kavárny naživo? Takový jako jednoduchý zapnutí jako veškerých kaváren jako na starém městě. To zapneš a nejen je všechno jinak. A nebo taky ne. Čím se představíte v rámci kaváren naživo? Pár flexi umělců vlastně zahraje v Noni. Bude to vlastně docela fajn. A kdo tam všechno vystoupí? Tak budu tam já, jako Kevu. Mrdedelene. A Mrdedouk. Mrdedouk. Jak jsi to hrajete? Primárně mám rád baltimorovskou a New Jerseyovskou klubovou scénu. Občas juke, footwork, houseček a techno. Magdalena vlastně jako aktuálně hraje French House, tam přesedala po nějakým batonu, řekněme. No a Murder Bear Dog. To se necháme asi překvapit. Vypadá to, že to bude jako hodně kvalitní tvorba. Vlastně se na to všichni docela těšíme. Kdy a kde se představíte v rámci kavárna? Takže 3. října. Kavárna Nona. Zahajovací party, Magdalena Kevů a Murder Bear Dog. Kavárny na život. Koho byste chtěli pozdravit do televize? Margitu Stehlíkovou. Já pozdravím svou milovanou Aninku. Tak já pozdravím svou milovanou rodinu. Maminko taky pozdravím. A dědu pozdravuj. Ahoj.
teďkon, abychom potřebovali nějakou pozvánku. Tak nějaký repec. Takže my jsme Flexi. A 3. října tě zveme do Café Nona na Národní třídě. A tam vystoupí Flexi, jmenovitě McDylan, MBD jako Mother Birdo a Kevin.